Takže jsme připravení. Pomalejc, pomalejc, pomalejc. Otoč kola. Tak. Tohle kolo, ty vole, mi neříkej, že zapadlo. Srovnej kola, ty vole. Na druhou stranu kola. Tak. Ještě. Tak, jeď. Jeď. A daleko odsaď. Míč! Máme ho, našli jsme míč. Milan Deus rozumí autům a míčům. No, myslím, že to zapadne, ty vole, idiot. No to jak to tady vypadá. Takovou zkoušku tady vytvořili. Omlouváme se. Rád dávám věci do původního pořádku, ale na tohle pěkně. Ty vypadáš s tím míčem, ty vole. Pojď, teď něco brát, vem rejč. Já si vemu jedinou věc, co je vevnitř v autě.